nacházíme se v domově Přístav v Ostravě Končičkách. Je u nás obvykle 85 lidí. Lidí, kteří převážně byli lidmi bezdomova a jsou starší 50 let. Jsou to lidé, kteří mají sníženou soběschopnost, soběstačnost. Dejky jsem se dostal díky armádě, protože mi omrzly nohy. V podstatě ve všech oblastech života potřebují péči druhé osoby, samozřejmě někdo míň, někdo víc. A my jsme tu péči schopni poskytnout. Máme tady osoby, které mají různé psychiatrické diagnózy, nejčastěji se jedná o demence a také lidé, máme tady také lidi, kteří v minulosti měli potíže s nadužívaním alkoholu. V tom právě spočívá ten zvláštní režim. V podstatě jsme domov se zvláštním režimem. Zvláštní režim není nic extra děsivého, ale znamená to, že máme nějaké limity a nějaká pravidla pro naše klienty. Nacházíme se u nás v domácnosti číslo 4, kde máme 8 uživatelů, který bydlí v dvou lůžkových pokojích a takhle vypadá dvou lůžkový pokoj, kde jsou dva mobilní uživatelé. Vždycky těm klientům tak nějak se snažíme udělat atmosféru co nejpříjemnější, na druhou stranu nesuplujeme jim rodinu. Často u nich to rodinné zázemí žádné není, ale oni si uvědomují, že se nacházejí v nějaké službě. Ale aby se zde cítili dobře, děláme pro to naprosté maximum, včetně toho, že jsme si vědomi, že lidé bezdomová často nemusí moc jiné lidi, ale milují třeba zvířata. Takže pana, půjdeme teďka za králíkama, jo, a vyčistíme je takhle. Všechno tohle zvířectvo nám slouží k aktivizaci těch lidí, kteří se rádi starají o nějaké živé tvorečky, někteří z klientů se snaží a chtějí být užiteční a prostřednictvím péče o ta zvířata si tohle mohou naplňovat. Thank you.